Ty opust ten leby, ty tady jsi celý dny. Wow, ona přišla z jedné strany gauča na druhé. To je jediný, co vidím. Tak si zkus dělat tohle práce s někým jako seš ty. Teď ty si mi z toho vzala veškerou radost, celý dny tady jenom sedíš a díváš se do zdi. Jak víš, že jsem tady celý dny? No protože tě sleduju z toho baráku naproti, to bys věděla, kdybys taky občas vyšla ven. No ale tak tenhle týden toho bylo hodně v práci. Ty děláš domů. Mohla bys si taky občas pustit něco jiného než sex ve městě. Víš, jaký to je, to vidět furt dokola. Máš jenom jeden život, tak ho žij. Musíš občas vyjít ven, teď seš milá, seš krásná, seš zábavná, seš roztomilá, když spíš. Minule ti psal ten kluk z práce, jestli s ním nepůjdeš ven a ty mu řekneš, že toho máš hodně. Přitom tady sedíš a díváš se do zdi. Ale já toho mám hodně. Ale nemáš toho hodně. Co to je? To je dárek pro tebe. To je kamera, dej si ji na terasu, protože já tam dozadu nevidím. Tak běž něco dělat, běž třeba na jogu, nebo běž někam na večeři, nebo někam s kamarádkama, nebo něco takového. Ale mi žádný kamarádky nepíšou. Kecáš, já jsem to viděl, ten skupinový chat. Nelži mi, já to celou dobu sleduju. Zvedni aspoň má mě telefon, ne? Minule si to dvakrát nezvedla, když ti volala. Já jsem zrovna nemohla. Proč se častěji nevidíte se ségrou? No, když ona mi nikdy nenapíše. Taky napiš první, ne? Ale ona mi pak neodepisuje. A to není pravda. Ty dva ty čtyřky, to jsou taky magoři. To jsou manželkou? To není jeho manželka.